Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Miragliano je naše. Akorát teda to tady vznikla spoura, tak to není moc dobrý a tu teďka úplně jako nebudeme asi... No, možná jako můžeme se o ní postarat, uvidíme, jestli to neudělá tady ale hrabě Noctilus, uvidíme. Prej... Někdo psal v komentářích, že tohle joudu, toho kolose má už od začátku, což je hrubě nefér. Podávám stížnost k Pirátské radě. A hele, on tady přišel o Magritu, to by bylo fajn tam něco vybudovat. OK, nic nám nezbývá, než dát další kolo, že? Jako vždy. A dobře, v pořádku, sídlo je obleháno, děkuji. Takže jsme nevyléčili své jednotky, škoda. Trošku mě taky tady... Přijde mi, že se tady slejzají trpajzlici a to se mi úplně nelíbí. Za chvilku tady jich bude 7 a přijde ještě Sněhurka, ne? Tyva, nebo já nevím. Asi trpajzlíkům budeme muset ukázat, začet toho upír a nemrtvý pirát. Přemýšlím kam, co a jak dál, no spíš bych se měl se zaměřit na to, co teď a pak až co a jak dál. No, asi souboj s trpajzlíkama, že jo, ty mají tady a pak půjdou dál určitě, mají nějaký sídla. Hele, tady tenhle ten pan s tou povislou čelistí má nějaké bodíky. No. Zrovna bonus proti pěchotě. Ty je tam docela dost. To si dáme. Máme už nějakou obranu v Miragliánu. No, máme úplný prd v Miragliánu, to je ten problém. Jo. A zde bychom mohli, no zde budeme stavit asi něco takového. Jo, něco na tenhle způsob. On mě jako opravdu obléhá. To jako, já nemůžu ani verbovat tyhle sty. Ej, to je škoda. Nic nemůžeme verbovat vlastně. Nic nemůžeme, to je škoda, proč ne, to bych si naverboval. Kud máme 2700? Budeme krapet asi teďka šetřit lehoulince. Třeba infrastrukturu vybudovat. No jako co se dá dělat asi no, protože tady to je zapauzovaný, to se nevylepší, tady mi posádka se neobjeví, já nemůžu nic naverbovat, takže jo, co se dá dělat, jdeme na to. To bude zajímavé. Já prostě tady asi v téhle kampani mít klid nebudu. Ukaž mi mapu. Dobrá. 6 regimentů netopírů, to je opravdu hnus. Já si budu muset pošetřit své střelecké jednotky někde. Hezky na křídlech zvlášť, protože ten počítač s tím zachází jak s lehkou jízdou, takže to často letí po křídlech, což je samozřejmě logický. A budeme muset, no my jich moc nemáme, totiž my máme tady tyhle dva davy. A no, pak tohle by teoreticky s nima mohlo udělat nějakou paseku, ale to se bude muset co nejdýl zaměřovat na jejich pěchotu. Stejně jako moždíře. A pak bychom mohli... S pěchotou by si mohli poradit ty máš to kdákající ovoce a tyhle 4 regimenty jsou docela silný proti pěchotě, no. Jenže oni jsou čtyřkový, to není dobrý. Všichni jsou čtyřkový. Hnusná spoura. No. Jo, po 3 regimentech na křídlech. No,
Já bych se jako úplně nejradši stáhl, co nejdál to jde, ale u nich to je asi úplně jedno, jestli mají nějaké... Jestli jsou nějak unavení nebo ne. Ještě se stáhneme kousíček, on bude chvilku trvat, než my nabijeme. To by bylo ideální. Tak, dobrá. Ty běž do háje. Vy čtyři tady, jo, tvoříte tohle. Vy sem. A vy sem teďka. Tady mám, ale udělejte mi tady místo, jo? Udělejte mi místo, tak trošku. Hele, my máme jednoho. My máme jednu nafouknutou mrtvolu, tak to je krásný. To se mi líbí. Vy sem a budete, hned jak to půjde, budete pálit. Tak, jední střelci. Semhle, druzí střelci. Semhle, protože oni pojedou, poletějí tady s těmhle joudama, tak. Další střelci sem. Vy sem. Aranesa do středu. Ty sem, aby si pokryl všechny. No, mě obletí a odhalej, to je na prd. On tady taky, takže to je asi úplně jedno. A s váma sem, až se sem posune pěchota. Tak a vy to budete při nejhorším tak nějak jako objíždět asi. To je vše, pojďme na to, zaměřme se na tenhle regiment, děkuji. Pal? Hehehehehehe. FP se dostali trošku na zadek. A už to letí, už se formujou. What? Jak jakože uhly? Oni nemůžou uhnout. Jo, jsme byli odhaleni. Oni mi poletějí na ty. Držte se zde. Už útočí se všim na nás, to je hnus. To je fakt hnus. Okej. Počkej, vy taky. On se dal pálit. Okej. Tak, Araneso, pojď na tohle šmejda. Ty si tam pojď taky, ty pal na ně, ty se přesuní trošku sem. Kdákající ovoce ještě vydrží asi chvilku. Uvidíme, co udělají tyhle. Hele. Ježišmarja, tady bordel. To jsem měl dát už dávno, ale ty bláho, to jsem měl dát, to jsem trošku zaspal. Zde máme Aranesu, tohlensto. My máme větrnou smršť. No nekicej. Hmm.
Cool. Vyražte vpřed. A naše, samozřejmě, napadly netopíři. Se divím, že to nenapadly se všema teda. Ale budiš. Buďme rádi za ty dary. Tak, že to nenapadly se všema. Ty jsi tady se vydal trošku do sebevražedný akce. Ne, to je Aranesa a tady jsi ty. OK. A kde máme tebe? To nejsi ty. Ježíš, oni mi na něj zautočili. Oni zautočili na Pítýho! Pítý je v obležení netopírů, fuj! Jdou mi do vlasů! Ach jo. Milicionáři! Kamaráde, ty útoč na pěchotu, ty jsi proti pěchotě, OK? Vy byste mohli střílet na ně a vy byste mohli třeba... Ne, vy byste mohli střílet třeba na ně, že? Tak, a... Kdákající ovoce nemůže? Protože bojuje zblízka. Fuck. Hoď to tam, PT! No, těsně vedle teda. Ale... Přímě v tom je trošku bordel teďka. OK. Útoč na tu pěchotu. Výborně. Vítězství zajištěno. Před piráti! Jsou jenom nemrtví! Stejně jako my. Máte munici? Nemáte munici. Šajt. Oh, dav pirátských zombí se nám tady lehce. A Aranesa se dostává na kotel. Ale, dobrý, už zdrhá. Cool. OK. Oh, rodinný spor. Achievement. Cože to? Při hře za Libararský dvůr poraz... What? Při hře za Libararský dvůr... Libararský, pardon. Při hře za Libararský dvůr zabít 1000 jednotek upíří hrabat v rámci jedné bitvy. A já mám pocit, že my nehráme za Libararský dvůr, ale můžu se mýlit, hele, trošku. Jo, dobrý. OK. Tak jo. Těsně vedle, hro, těsně vedle. Nebo s týmem možná. Ale skoro se strefilo. Jak to vypadá? Takže moždíře samozřejmě dělali velký kus práce, ale už potřebujeme si odpočinout. Svobodná kumpanie, sakra dobrá pěchota. A... Palubní střelci absolutně nic. Tuhle bitvu. Aranesa udělala obrovský kus práce. Ta větrná smrž dělá proti té pěchotě jednoduchý divy. Jasně, tloušík v pohodě, střelci OK, tohle OK, tohle OK, ty... Já nevím, já za ty psy, váleční psy chaosu a tyhle ty psy a všechny tyhle ty lehký, jako psovitý jednotky, úplně mě nevyhovujou. Já s nima prostě, já je neumím ovládat, takže vždycky skončí, že udělají málo killů a... Já vždycky zapomenu, já někam pošlu, zapomenu na ně samozřejmě a to je chyba, protože člověk je musí poslat, vrátit a tak dále, že jo, furt to do nich prát a to nedělám. Takže samozřejmě to pak dopadá, jak to dopadá. A jo, dobré. A peněz za stolik to nedává a upřímně máme příjmy, takže já vezmu, do 15% je dost. Dick, výborně, meč Berserkra, nová mise,
OK, další poklad. Kdo nám vylevloval? Aranesa nám vylevlovala. A počkej, prvé než teda... Ty máš tohle sto. Jo, to je tahle věc, která způsobuje tu větrnou smrš. Já jsem si říkal, kde sakra sebrala to kouzlo. Vzhledem tomu, že nic se mi jako tady nemá jako kouzla žádný. A to je dobrý kouzlo, ale upřímně teda, to je jako dobrý kouzlo. Přemýšlím nad tímto. Asi jo, trošku vylepšíme ten základ. Palubní raubíře. My nemáme palubní raubíře, že? To jsou palubní střelci. Palubní střelci, jak vypadají palubní raubíři? To jsou střelci. To je dav zombie z děli. Ne, prostě ta kura. Jo, promete, já ne. OK. Palubní. To jsou tihle, to jsou ty poletuchy. OK. To je zase to úplně jako asi je to dobrý, ale mě jo, jako vždycky mě to nevyhovuje prostě mýmu stylu, protože oni jsou dost slabí ty jednotky, nevydrží toho tolik, takže mi zemřou. A tohle vylepšíme. A počkej, co bylo to přívěšek pro štěstí? To by bylo super, ale přijde mi, že občas ta armáda trpí. Takže takhle. A co uděláme tady? Tady uděláme asi tohle. Co můžeme udělat tady? Tady můžeme udělat tohle. Tady by se, neměla by se tady zvedat nákaza? Bez nákazy. Přemýšlíme. Tady asi no, nic nemá jinýho moc velký smysl, než něco jakože tohle. A jakože tohle. Tohle je případně, tohle veřejný pořádek. Generované příjmy 10, aha. Jo. Tak to je super, no. To tam bylo jako... Proč 10? K čemu 10? Jako, jaký to má smysl? Těch 10. Třeba trošku penízky. Chtěl by to už začít přemýšlet o druhém nějakým šlechticovi, který by mohl taky dělat jiné věci. A abychom se taky mohli spojit trošku na někoho, udělat takovou menší férovku a třeba tady na hrabě Noctila. Hrabě Noctilus brzy asi... Což je moc silný vůči nám už. Zajímavé. Hrabě Noctilus by mohl brzy pocítit naše kanóny, ale nejsem si úplně jistý. Protože trpaslíci jsou dost možná za rohem. Tak. Trpaslíci se tady sešli ještě s nějakým hrabitem, tak já nevím, co tady chtějí dělat. PT, umíš ty něco? Hele, umíš zraňovat, ty kráso, vidíš to? Jedničkovej, desítkovej. Zkusíme PT-ho na desítkovýho. Jak to? Proč?
Když to má 100%. Zraní určité... I cannot. What? Nemůže? Proč nemůže? Ha! OK, tohle vidím poprvé, tak úplně nevím. A... Tady máme 33% pouze, jak to, že máme jenom 33%, když je to pědíčko? What's going on? Nevadí, my si postavíme tady u Aranesi nějaký budovy. Jednak tohle by bylo fajn. A co máme tady všechno za budovy? Pohybuje se v kampani, jasně, to je hezký. Rychlost doplňování stran, to je hezký. A růst na pirátské lodi, to je samozřejmě taky hezký. 10 máme přebytek. To stojí jenom jeden přebytek, tohle stojí jenom jeden přebytek. To stojí pak vždycky jenom po jednom, no, po dvou. OK, to je hezký. Co je tohle? Příjmy splnění sídel, příjmy... OK, dobrý. Při obraně... OK. Dáme tohle. Teďka. A... Vem lehoulince doplnění. Tady neproběhla žádná větší bitva, bohužel, takže jako... To je, jo, nevýhoda teďka týhle kampaně, co jsem rozjel, že prostě tady neproběhla ta nějaká velká bitva, nemáme tady možnost verbovat ty super duper jednotky, takže si musíme spolehnout s těma základníma, to je úplně není dobrý, ale radši to, než tak, jak to bylo předtím. Tohle je všechno klan Angrund, to se trošku jako, a tady jsou elfové, ale... Nebo bretonci možná spíš. Ne, elfové. Lesní. To se trošku rozrostly. Trpoši. No dobrá. Trpasíci furt kempujou tady. Kam pak se asi vydal hrabě Noctilus. Tohle půjde do války, ale ono by to chtělo co nejrychleji se vydat někam. Mám já s nima vůbec nějakou smlouvu? Noctilus, deliver your message. A senseless request. Senseless request. No, tak to vezmeme po moři, ty joudo. Ale bude to chtít asi krapánek něco naverbovat možná, co globálně něco. Já jsem docela i pro třetí moždíř, jako upřímně. Protože to je docela fajn. Cože to tady máme všechno za budovy? Piváty, střelce, přístav a dvojkový teprve tohle. Tady není přebytek, OK, příští kolo bude přebytek. Budeme moct postavit tohle. Paráda. A jak jsme na tom s posádkou? Posádka ujde. Takže my se budeme moci brzy vydat. Nemůžeme. Za ty poklady. Jak tady je pořádek? Plus 3, hele, to je hezký. Proč nemůže? Ty pláž, to je krásná, tam se můžeš vylodit, ty blbko blbá. Výborně. To má jak temní elfové. Další poklad, prosím, pěkně. Máme nějaký blízko? Ne, to je taky změna oproti předchozí kampani. Předtím jsme měli docela blízko všechny ty poklady. Madeline Thompson. Admirál upíří flotily. Má někoho jiného ještě než admirály upíří flotily? Ne, mají admirály upíří flotily, OK. Já to ale dělat teďka nebudu ještě, protože si chci nechat nějaký ty příjmy.
A až tak nějak, až budeme našetřený a budeme mít víc peněz, tak si můžeme dovolit někoho takhle hezky naverbovat zase novýho, dát mu nějakou třeba základnější armádu v obyč, aby podporoval, nebo podporovala Aranesu. Vřeštící stáda se blíží. Ale tam se blížejí klidně. To mě asi úplně netrápí a... Tu přepnu asi postavení, holka. Chceme zajet až do sídla? Můžeme, protože pak z něho můžeme vyjet dál, že jo? Můžeme, no. Docking, ok, tak se zadokuji. A my s... už je máme. Co? A Sartorská milice, svobodná kumpanie. Slabá proti zbroji, no, vy se mi, pánové, nebudete příliš hodit upřímně, protože trpaslíci mají hodně zbroje. Takže já to vidím na to, že bych asi naverboval nejradši hrdinu a tyhle dvě, šlechtice a tyhle dvě jednotky, tyhle dva regimenty mu dal. Případně možná i tyhle dvě. Naverboval ještě jednu svobodnou kumpany možná. A za, takže bychom čtyřech regimentů se zbavili. A vzal bych si prosím pěkně truchlivý děsy. A vzal bych si prosím pěkně oživený kolonáty. A nebo ne, hnící prometeany si dáme. Jo, hnící prometeany, protože trpaslíci a zbroj prorážící. A no prosím, a možná ty kráso, přemýšlím, jestli nedat pryč i prašivý psy. Ale zase prašivý psy se budou hodit, když budeme potřebovat něco obejít rychle. Já si musím nechat nějakou rychlejší jednotku, to je jediné, co mají tak rychlý, když nemám ty letecké jednotky. Tři moždíře jsou lákavý, ale asi ne. A zde teda můžeme upgradeovat tohle. Jo, to nám přidá ještě krásnou posádku. To je hezký čtyři kola, ale budeme muset vydržet. Ty mi verbuješ, tak mi verbuju. Já to nechci vyhazovat úplně ty jednotky. Tak a my si pak zajedeme pro poklad a... Carcassonne. Co ty vílo tady? Víla bloudilka. Víla bloudilka nám zabloudila a zabrala nám sídlo, který chceme my. Chceme, nechceme, protože tam uděláme zátoku. Je škoda ale, že vlastně nemůžu udělat zátoku tady, aniž bych tu jaksi nějakým způsobem nevyvolal konflikt, řekněme. Ale vzhledem k tomuhle pořádku, tam vznikne spoura, ta spoura to dobije a my to pak můžeme z toho udělat tu zátoku. Teď ještě, jestli ta zátoka naše tam zůstane, třeba jo, teď to vlastní flotila hrůzy, my tam uděláme zátoku, pak to bude vlastnit Carcassonne, zátoka tam zůstane, anebo to bude, nebo se to zase změní. A je, něco někde bylo napadeno, jo, tak to mě absolutně nezajímá, ale PT nám povýšil, hrabě Noctilus tady jede. A trpaslíci zatím mlčí, což je jedině dobře. A dvě kola ty sirény, to je hnus, jsme uzamknutý tady. A PT. Vždy připraven. Pyroman, co to je? To bude nějaký boom, to bude nějaký velký boom. Jo, bambitka, hezké. Minus. To je hezké, tohle je hezké. Opice s prachem, to je výborný. Ale pojďme zvyšovat. Co tady můžeme dělat dál? Tyhle chci nechat. Tvoje frakce vidí všechny námořní oblasti. Nice. Takže dvě políčka nechat a dvě můžeme ještě postavit tím pádem. Chceme tohle? Náklady na stavu 10... Oj! To je pěkný! Co jsem měl to? Si udělal předtím. Už. Co jsem...
OK, tak jo. A zde se nabízí přístav. Ale to jsou zase veškerý prachy, který budeme mít. To je taky za 4000, já nechci, já chci nechat si nějaký peníze. Dobrý, necháme to takhle, jedeme dál, nemusíme. Ještě ne, příští kolo. Doufám, že tam... Noctilus, nebo prostě hrabě, doufám, že tam nejde dřív, než my. My tam doplujeme, uděláme tam zátoku. A už tam jde parchant. Oceán příležitostí. Rozhovory s několika zajetými admirály nám přinesly informace o několika možných cílech. Máme čas udeřit jeden na jeden, takže si musíme dobře vybrat, na který konvoj zautočíme. Bretonští kupci. Vytváříme si se střední odměnou. Přepravce severští nájezdníci. OK. Hele, já teďka nechci úplně si nějak... I když Bretonci... Ale já mám plány teďka. Máme něco jednoduššího. Jo, takhle, aha, tak to jo, tak jo, tak čau. Ty jsi mi zase postoupila, ty zase chceš stavit něco. Hele, uklidni se, nádhero. Teďka bude chvilku klid, jo. Mě zajímalo, proč zrovna jako na téhle obrazovce, teďka konkrétně, mám 45 FPS mimochodem. Jo, to by mě teda zajímalo. No nevadí. Ty kanonády podpořit trošku. By úplně asi nebylo marný. Já nevím, jestli jet. Jí teďka. Kolik ona má? 8. Bych řekl ještě 2 bodíky sem a pak jdeme jí. Padělatel. A to je hezký. Dáme to takhle. Dobrá. A tady mám 52 FPS. Zajímavé. OK. Takže... Máme postih, když vytvoříme... počkej. Vyjedeme. Jo, máme postih, tak budeme bojovat stejně, takže... Já přemýšlím, jestli tady náhodou není zase nějaký ten... Ty proslulí piráti, protože oni vás napadnou jako úplně jen tak, jako jo, takže... Bez varování, jak nějací piráti. Jak nějací piráti vás napadnou. Dobrá, vezmeme poklad a pojedeme tam. Tady... Zatím asi nic dělat nebudeme. Přemýšlím, co bych ale dělal s druhou armádou. Třeba zautočil na ně, na Zandry. To jo, to bych mohl, co? To bychom mohli. Tak uděláme. Uděláte zátoku. Nesmíme se moc zdržovat. 5 až 10 by to chtělo nějakýho. William Sawkins. Podpalovač. Jedno z vyšší drancování sídel a vyhrávání oblehacích bitev. Jo, to budeme muset spíš vybrat podle toho, co mu zvyšuje to, protože na tom záleží, co já budu dělat, že jo, s ním. To člověk musí dávat pozor na to. Zvyšuje verbování a boje s ostatními pirátskými šlechtici. Takže vy vlastně musíte mít šlechtice, který bude bojovat třeba s ostatníma šlechticema a šlechtice, který bude dělat zátoky a tak dále, tak dále. Ty kráso. Tenhle má vůči osobnost, věrnost klesá pomalej a příjmy ze všech budov plus 8%. To je hezký. Charlie Noc. Přepady a bitvy s bleskovými údery. Okay. A ten... Tady ten Sam velrybí návnada. Má, to je úplně to samý. Ale Sam velrybí návnada je docela dobrý jméno, tak to se mi líbí. Takže Sama naverbujeme.
A já myslím si, že proti Bretoncům bude stačit tahle asi úplně... Všechny kosti na palubu, ok, zajímavá hláška, docela pěkná. Ne. Prvé tohle. Přemýšlím, jestli mu dám sirény jedny třeba. Protože jsou fakt jako OP. A... třeba jednu hezkou pěchotu. Takhle to uděláme. Zatím. Pak uděláme tamto a pak to. Jo, to bude lepší. Tak, postupně, abychom měli co nejvyšší příjmy. OK. To by mohlo pro dnešek stačit. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.